Ahoj, děti. Stranu 1, narepsanou A1, zakončíme pátým cvičením. Tak pojďme na něj. Vypadá to jednoduše, je tam krátké zadání. Tak, teď se nám to objevilo, tak si ho přečtěte. Ano. Doplň rozklady. Aha. Tak, sedm mám rozložit na něco a čtyři. Tak se podíváme nejdříve sem, jak si můžeme pomoci. Takže sedm mám rozložit na něco, v levé ruce nevíme, co mám, a v pravé čtyři. Tak, mohu to udělat za pomocí koleček. Jeden, dva, tři, čtyři, pět šest, sedm koleček. A teďka z pravé strany odpočítám jednu, druhou, třetí, čtvrté kolečko a vidím, že do té druhé levé ruky mě zůstala tři kolečka. Nebo za pomocí pásku sedmičkový pásek, z pravé strany dám čtyřkový pásek a teďka, ano, můžu zkoušet, čím to tady přesně zarovnám a nic jiného než čtyřka neexistuje. Takže sem doplním čtyřku. Další rozklad. Osm rozložíme na tři a něco. Tak pojďme se vrátit sem, tohle smažeme. 8 rozložíme na 3 a ještě něco. Tentokrát začnu pásky. Tak 8 rozložím na 3 a tady je velká mezera, že by čtyřka ne, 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 5. Takže 8 rozložím na 3 a 5. No a ještě jak bych to udělal s kolečkama, ano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a tady 3 by byla bílá a tohle, to, tohle, to, tohle, a tohle. A tohle by patřila do pravé ruky, takhle bych to rozdělil. No a také vidím, že 8 rozložím na 3 a 5. Takže se vrátíme doplníme, no a to už máme skoro polovinu cvičení, tak to už by na vás vlastně nic nezbylo, takže stop, teďka přerušte video a zbytek dořešte samostatně. Za chvíli ho puste a porovnáme řešení. Výborně, tak jak jste rozložili pětku? Na něco a dvě. A to něco je kolik? 3. 10 rozložíme na 6 a 4. 9 rozložíme na 4 a 5. A 6 rozložíme na 3 a 3. Řešení svítíme zeleně. Výborně. Zelená se všechny příklady se zazelenaly, takže to máme správně. Krátké cvičení na rozklady, ale prosím vás, pokud vám to úplně nešlo, budete je ve čtvrtém díle hodně potřebovat, tu znalost rozkladu. Pořádně je procvičte, prosím.